krásný den. I v měsíci červnu vás vezmeme za oponu pražských divadelních scén. Dnes se podíváme na hru, která se věnuje sociálním sítím. Navštívíme zkoušku dětského muzikálu a zjistíme, jak se divadlo Ungeld připravuje na letní část sezóny. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Divadlo D21 na konci května odpremiérovalo hru Cloud. Ta je současným zamyšlením nad světem sociálních sítí a našem působení v něm. I díky tomu, že většina z nás sociální sítě denně využívá, měli bychom se v inscenaci podle autorů najít. Lidé čím dál více přesouvají svůj volný čas na sociální sítě. Není tedy divu, že si vědci čím dál častěji pohrávají s myšlenkou, zda by bylo možné uložit lidské vědomí do počítače. Nejen touto otázkou se divadlo D21 zabývá v nové inscenaci Cloud. V zásadě se jedná o takový výlet do virtuální reality, o tom, co se všechno může stát, nebo co se vlastně asi děje, akorát je to vlastně výlet inscenovaný, takže ty věci se, který se v tom virtuálním prostoru dějou a pohybujou, tak jsou tady jakoby divadelně nějak rozžitý. Nedůvěřuju velbloudům a obecně nikomu, kdo vydrží týden nepít. Je to vlastně strašně pravdivá sonda dnešních lidí, no, dnešní, a vlastně to není ani mládeže, ale přesně nás jako třicátníků. A jak si vlastně v reálu nejsme schopni říct spoustu věcí a jak je strašně jednoduchý to napsat někam. A jak se strašně těžko potom odhaduje, kdo vlastně je ten, s kým si píšu, protože ten člověk je opravdu schopen věcí, který by asi v reálu normálně neřekl, tak tady je řekne, tady je napíše. A to je vlastně to, co já si možná z toho odnáším. Musím se s lidma víc stýkat, musím víc času trávit s kamarádama, kteří jsou fakt kamarádi, a ne s přáteli na Facebooku, který prostě člověk fakt kolikrát ani nezná. Hra mimo jiné popisuje naši někdy trochu bizarní komunikaci na sociálních sítích. Ten reálný život už dneska jako třeba i z poloviny nebo i z víc než poloviny jako tvoří ten pobyt na té síti. Tak jsme říkali, jak to vypadá, když se to jako rozehraje opravdu jako vlastně realistické jednání, jak to najednou ta bizarnost toho začne z toho trochu vylejzat. Pojek může funguje binárně. Nula představuje bílou, jednička rudou. Celý život se pohybuje mezi dvěma póly. Po shlédnutí hry by se každý z diváků měl zamyslet, jestli virtuální svět nehraje v jeho životě větší roli než ten reálný. Doufám, že jako ty naše diváky nějakým způsobem jako rozcitlivíme pro tenhle ten fenomén, že si třeba jako začnou, že si třeba všimnou nějaký bizarnosti jako v našich vlastních životech, že prostě jako to téma v nich otevřeme. Ten virtuální svět je přesně takový, jaký ho chceme mít, že je to tam krásný, je to tam příjemný, je to vlastně tak trošku jedna velká party. Něco jako párty na pláži, tak nechybí bazén, nechybí dobrý nápoje, koktejly a samozřejmě plavky. Cloud v divadle D21 je čistě autorskou hrou, která určitým způsobem poznamená každého uživatele sociálních sítí. Nevěříš, že homeopatika funguje? Jsem racionální. Na Hradčanském Novém světě má svoji letní scénu divadlo Ungeld. Pod širým nebem tu během letních prázdnin můžete shlédnout skoro 60 představení. V nich uvidíte i takové hvězdy, jako je Simona Stašová, Tereza Kostková, Petr Nárožný nebo Oldřich Wiesner. Už tradičně se v létě divadlo Ungeld stěhuje z Kamenného divadla na letní scénu. Tu najdete nedaleko Pražského hradu na Hradčanském Novém světě. Tak jsme tu po 14. mimochodem, takže už to má svou tradici, to naše letní hraní. Odehrajeme 58 představení, no a co by první titul bych asi měl jmenovat původní inscenaci, zrozenou právě pro naši letní scénu, a tou je představení Kdokoliv může dělat cokoliv, což je dramatizace Betty McDonaldové, jako v hlavních rolích Sitkou Smutnou a Terezou Kostkovou. Je to pasáž zabývající se vlastně krizí v Americe, která byla po tom 29. roce, ten počátek 30. let. Je to vlastně o té rodině, o té pospolitosti rodiny, která humorem a láskou a soudržností vlastně překoná tu krizi, nebo jakým způsobem se dá taková krize překonat. Tak to hraje Jitka Smutná, pak jsme tam dcery, o nich měli hodně těch dětí, tak jenom některé, tak to je spisovatelka Betty McDonaldová, to jsem já, její starší sestra Mary, to je Máša Malková, mladší sestra, to je Evička Josefíková. A pak tam máme dva kluky, dva chlapy, Jirku Hánu a Míru Noska, kteří vlastně se vystřídají ve všech možných chlapských postavách a polohách. Kromě premiéry vás čekají i představení, která už má divadlo Ungeld na repertoáru.
Život podle Johnsonových režíroval Marek Němec, Vandou Hübnerovou, Mirkem Táborským, Ludskou Štěpánkovou a Ladislavem Hamplem. No a nejnověji představení, ve kterém excelují Skleněný strop, se jmenuje to představení Táňa Wilhelmová a Jiří Langmajer. Jednou z hlavních hvězd letní scény divadla Ungelt je Simona Stašová. Ta se během letních prázdnin pod otevřeným nebem na Hradčanském Novém světě představí hned 20krát. Mám tady 6 her na repertoáru a to, jak bych řekla, taková ta největší novinka je Neil Simon, Vězeň na 2. Avenue. A je to kouzelná tragikomedie, komedie s takovým, jako bych řekla, je to o lidech, kterým se moc nedaří. A to je vždycky větší sranda, než o lidech, kterým se daří. Už jsme měli premiéru 2. června v divadle Bez závradlí a tady teď na letní scéně to bude úplná novinka. Divadlo pod širým nebem má svoje specifika a úplně jinou atmosféru. Tu hlavní roli hraje určitě ta atmosféra vydařeného, pokud zrovna neprší, letního večera. A herce to strašně baví, baví to i publikum, když přeběhne na stromě veverka, tak všichni se dívají a v hlavní roli je veverka a ne Stašová třeba. To jako, že skončíte a venku svítí měsíc a hvězdy, jdete si na víno, je to takový letní, fakt to má takový jiný punc zase, než když hrajete v sezóně. Zaprvé se strašně dobře dýchá, to je hrozně důležitý, že není klimatizace. Není vedro, není zima, je to prostě přesně vyvážený tak, jak to má být. A když náhodou zaprší, tak dostanou lidi ty pláštěnky a to už musí být, aby jsme to nedohráli. To už musí být průtr šmračen nebo padat kroupy, ale většinou jsme to dohráli. Letní scéna divadla Ungelt pro diváky otevře 1. července a navštívit ji můžete až do posledního srpnového dne. A teď se podíváme na muzikálovou zkoušku. Na premiéru představení Šeherezáda a Little Shop of Horrors se připravují děti z Hudební akademie Praha. Jejich muzikály jsou výjimečné tím, že při nich pilují i cizí jazyk. Zpívají totiž v originále, v anglickém jazyce. Hudební akademie Praha už 12 let připravuje dětské muzikály. Do hudebních projektů se v současnosti zapojují jak děti předškolního věku, tak i čerství dospěláci. Muzikály, tam se pojí několik složek. Je to složka hudební, tak je to složka dramatická, složka samozřejmě pěvecká, poněvadž čím starší skupina, tak je to vlastně muzikál i náročný dost na zpívání, taneční. A samozřejmě, poněvadž muzikály studujeme v anglickém originále, tak se děti báječným způsobem učí angličtinu. Brilantní zpěv, výborné herecké výkony a bezchybná choreografie. To všechno malí herci a zpěváci zvládnou díky týmu, který je na jejich velké vystoupení celý rok připravuje. Je složený z úžasných profesionálů, vlastně kolegů mých z divadla, nebo to jsou profesionální režiséři i výtvarníci. Letos si Hudební akademie Praha pro diváky připravila pohádkový muzikál Šehrezáda a projekt Little Shop of Horrors. To je projekt, který je složený z mnoha vlastně hlavních rolí, nikdo tam není upozadněn a všichni se dostanou k vlastnímu zpívání, zpívají dvojhlasech, trojhlasech a je to opravdu už velmi náročný, složitý projekt, nejenom herecky, ale i tanečně a samozřejmě pěvecky. Zkoušky jsou pro malé i velké účinkující velmi náročné, všechny ale baví a na jevišti makají naplno. Tancujeme a ještě zpíváme. Zkoušky jsou namáhavé, to musím uznat. Máme je docela dlouho. Já sám hraju Sultána, takže velkou roli, takže se musím snažit, ale baví mě to. A sice mi tančení moc nejde, ale baví mě herectví. Mě baví celkově ten muzikál, hraju Šehrezádu, takže vlastně hlavní roli. A no, baví mě na tom ten zpěv, ale i to herectví a taky tancování. Oba muzikály budou k vidění v průběhu června v divadle Hibernia a s jejich uvedením se počítá i v říjnu. Desetiminutovka věnovaná pražským divadlům je za námi. Přeji vám krásný zbytek dne a brzy na viděnou.